Ahoj lidi, zdraví vás Funky.cz u mého úplně prvního dílu z Metinu 2 Revo Mondial. Tohle je můj první díl, jak jsem říkal, tedy budu natáčet metiny podle toho, který byste chtěli natáčet, můžete to když tak napsat do popisku videa. Já se teda jmenuji Funky.cz a tady to je teda moje úplně první video z Metinu 2 Revo Mondial. Budu tady s váma expert až do úplného levelu, je to privátní server, stránku vám dám do popisku videa a taky svůj Skype a jestli chcete taky Facebook, ale to asi ne. Takže ze začátku jsme dostali FMSko, to je jakože 30 000 životů, jinak je to francouzský metin. Nechápu, protože to od levelu 1, ale asi to tak má být. Tady to máme ze začátku tyhle věci, já jsem se to tady trochu rozstřídil a od kamaráda jsem dostal expak, jestli vám to nebude vadit, 1 miliardu a valvy. Tak můžeme asi začít. Expak jenom na 10 minut, no, to je hezký. Ale tak si já nemám pláště. Takže budeme muset normálně takhle zlézt koně a expit. Takže jdeme na to. A nebo já tam rychle dojedu pro ty pláště, koupíme se rovnou do města. Tady jsou nějaký věci. Mám se zalagl. No tak se odlagnu šup. No, dobrý. Tak. Jinak hraju v žluté zemi. Ale budu tam hrát si furt. Bude se to střídat holka. Střídat, ne, ale bude se to střídat. Vždycky budu hrát jeden díl, třeba jeden metin za holku, jeden metin za kluka. Dneska jsem si bral holku, protože se mi tady líbí itemy víc na holkách. A my jsme chtěli ty pláště, že ano? No, tady mají elity nějaké. Tak nakoupím. Takhle, nakoupíme 2. Kamarád mi říkal, že tyhle jsou nejlepší elity, tak že si je vezmeme. A teďka jsme chtěli ty pláště. Si vezmu tady do námka, tady vidíte maximální level 250, tady vidíte úplně ty luxusní věci. Co máme tady? Tady budou var. Ale tady jsou účesy, tak si nějaký vezmeme. Dáme si třeba takový to, jo, ten vypadá hezky. Item shop, tady je item shop. Tak, si takhle otevřeme. Já se jenom podívám, tak. No, jo, pláště, super, taky nastakujeme. Tak, to by asi stačilo. Tady máme expáky, tak to si nakoupíme 3 takhle hezky. A nastakuju si to takhle. Hezky. Šup. A kamarád mi říkal, že tady u té by se měly dávat ty stavky rozdělit, takže jo, vidíte, a už mi zmizela a mám 1 miliardu. Takže bychom měli item shop a asi si nabonusujeme věci za ty peníze. Tenhle díl byl takový víc bonusovaný, ale nechci, abyste bonusovací. Nechci, abyste se u toho nedělali, takže jakože další už bude expení, jenom žádné bonování. Tohle je jen tak, aby jsme nemuseli zbytečně pak dělat v těch dalších dílech, aby jsme to měli už za sebou. Jaký mě pozval do guildy. Já tam nepůjdu, nebo tam půjdu. Já nevím. Tak ne, tam nepůjdu. Nebudu zatím mít žádný cech, děláme si pak tak svůj. No, tak. Co to tam nevychází příšerně?
Tady vidíte, že tady jsou prostě PvP, je to PVM a PvP server. Takže žádný obavy, že ani PvPčka nebudem dělat, samozřejmě, že budeme dělat PvPčka. Ale už to začíná štvat. Jinak díly budou 13-minutový. To myslím, že starší v pohodě. Dneska bych udělal tak 3 díly, 2, podle toho, jak jsem bude chtít. Každý týden vyjde aspoň 2 videa, určitě, hele, už mi tam padlo super. Takže nemáte se čeho bát. Tak, asi se sundáme, nebudeme se sundat. Tak, to nebudeme vyhazovat. No, super. Asi si dáme jenom branko takhle a meč, to by stačilo, i ten shot. Šperky zatím nebudeme dělat. Bych tam natočil rád životy. No, 10 000 necháme. Tak to povyházíme. Jo, tak když už je tady máme, tak si třeba dáme do votek. Ať to nevyhazujeme zbytečně. No vidíte, akorát nám tam padly monstra. Super. A jdeme expit. Hop. Dáme si to máme už. Se omlouvám, že lejmu, ale když to takhle vyrovnám, tak to bylo přesně. Tak. A jdeme udělat 5, aby jsme měli stali. A asi bychom šli už dělat 5 minut. Divné. Aby jsme mohli na kouzlo jít, se připravit, teda spíš je udělat. Je, lagy? Ne, to se mi nelíbí. Tak. Zničíme tento metin. No, to je hezky rychle. A už jsem 5. Zničíme tenhle metin, jdeme si kouzla. A jdeme na marky. Jak jinak. To budu takhle kontrolovat občas, zvlášť máme hodně celkem. Tak vidíte, máme 10 přesně. A teďka ještě já jsem se tak trochu četl o tady tom serveru, ještě mi s tím pomáhal kamarád. Takže zase lak. No. A tady tím by se nějak měli dávat zprávy na P, že tuším, tak nějak. A my si dáme tělo. Debut, ano, debut. Jo, a teďka bych měl dát tady to. A skill kompas. Jo, a vidíte, máme všechno na P. Všechno na P máme. Já tuším, že tohle bude asi aura. Jo, jasně. Zůžko. Tady to. Podíváme se. Jo, jasné, zúření. Aura. Teďka. Jsou ty trojčesáky. Tohle. No, to jsme teďka dostali. Tak tohle dáme sem, asi já nevím. Počkat. Pádit. To je určitě pádit, jo. Tak. Tohle bude to. Smrš určitě. Jo, jasně. Vlastně si takhle vyndáme a dáme si sem tady to. Dobře, super. Mělo by to běžet. Když tak mi to pak do komentářů napište, jestli byste si se mnou chtěli zahrát. Samozřejmě, že můžete, nemám proti tomu nic. To by mělo stačit, já si nevím, moc nejsem náročný na ty elky. Tak. Continue. Tady to bude asi ono, že ano. Valle de Orcs, protože už je tam ten název Orcs, takže orkové. No super, hned na to. I když bojím se, že tohle asi nedám, ale zkusit to můžu.
No, já nevím. Vůbec mi to nepřipadá, když bych to dával, no. Tak uvidíme. Aha, takže lidi, tohle fakt bude dobře. To není problémy. Žádné problémy. Jako berou mi, no, ale dá se to. No. Nebo taky ne. Ale nějak to dáme určitě. Už ne, jako. No, tak hodíme sem tohle toho. Jo, super. Ten spell sice nový spell, jak jsem vám říkal, že si já myslím, no. Jsou tady dva nový spely, no. Já ho ukážu ještě jednou, takže vypadá to takhle. Bum. Tak mě zabili, já jsem to nějaký lagun, takže jsem ho nepoužil. Takže jsem se tam hájil. Zvukovka fakt nepotřebuji. Tak ho ukážu ještě jednou. Tu ho máte, vidíte, je takový neviditelný, nebo to máme asi jenom buble. Tak. Dáme si auru a jedeme expert. Talisman, dáme si expak. Tady budu asi hodně potřebovat. Jak to tak vidím. Si půjdeme do cávečka za chvilku. Nevidím problém v tom. To je první si koupíme, pak už nějaké lepší. Děláme tady 35. No, takže pro dnešní díl je to všechno. Já se teďka s váma ještě rozloučím. Teda jedno tady ještě naženu a pak se s váma rozloučím. A když to dozabiju, tak vám řeknu to, že jsem umřel. A taky to, že jdu točit asi další díl. Dokud jsem trochu hyperaktivnější. Takže já to takhle ještě zabíjím tady. Takhle, no, zrovna mě zabili. To dělá, jestli nejde. Ale skoro jsme to dali, jako skoro. Tak ho nepšu. No, takže s váma rozloučím. A zatím šus.